Jste u první špionáže. Tam něco je. Kde? Co jsi viděla? Zelený? Tak? Třeba tam někdo je. Velký krabice. A vysoký, velký. A bylo zelený. Ježiši, to je kaňovodka. Ty vole, tak tohle to velký zelený si viděla? Asi je. Oj, takový. Fú. Ty vole. Dejte like u první špionáže. Čau.